Je úterý 19. března, posloucháte Studio N, tady je Filip Titlbach. Dnes o tom, jak je to vážné s černým kašlem. Postup černého kašle českém se zatím nedaří zastavit. V Česku se od začátku roku nakazilo černým kašlem už přes 3000 lidí. Podle historických trendů bychom měli být aktuálně na píku. Ta situace je celosvětově problematická. Víc případů bylo na českém území naposledy v roce 1963. V Česku letos zemřel první pacient nakažený černým kašlem. Čísla nakažených v posledních měsících rostou. Případů je v zemi nejvíc za 60 let. O jak vážnou jde situaci? Jak se černý kašel šíří? A můžeme se nemoci efektivně bránit? Budu se ptát Ivy Bezděkové, která se u nás v redakci zaměřuje na zdravotnictví. Ivo, vítej. Ahoj. Ahoj. Já jsem přesně ten typ člověka, který, když slyší o nové nemoci, tak automaticky jde googlovat, automaticky si čte příznaky na internetu a dokáže se velmi spolehlivě sebe diagnostikovat. Jak to máme podobné? Máme to já, to mám, já, já to mám podobně. Ano. Já jsem měl nedávno Rakovinu Plic a mozku a tak, ale pořád tady sedím tak asi asi v pohodě. Ale jak teda poznám, že mám černý kašel? Jak se projevuje černý kašel? Tak vzhledem k tomu, že už jsi dospělý člověk, <laughs> tak jinak než u dětí. Tak v čem? Jinak než u novorozenců, mm -hmm. a u kterých je to teda nejvíc nebezpečné. Takže tě můžu uklidnit, prostě jako člověk, kterému je 30 let, jako seš docela mimo nějaké nebezpečí. Jestli ti to stačí? <laughs> jo, tak se to v pohodě. Ale dobře, tak i tak, ale můžu černý kašel chytnout. Tak ano. jak to poznám? On to začíná právě úplně nenápadně. Úplně uh, nenápadně takovými těmi typickými příznaky, kdy člověk začne pokuckávat, mm -hmm. začne ho bolet hlava, uh, smrkat, cítit takhle vzadu vlastně v nosohltanu. No a takovými prvními varujícími příznaky je, že ten kašel trvá trochu dlouho. Mm -hmm. Říká se mu taky stodenní kašel. To znamená, můžeš se připravit na to, že bys mohl kašlat třeba přes tři měsíce. Přes tři tři měsíce. Mm -hmm. Takže právě, že si to může někdo spojit třeba s tím, jestli náhodou nemá třeba, jak si říkal, tu rakovinu plec. Mm -hmm nebo nějaké jiné onemocnění. No a uh, většinou právě proto, že to člověk nějak tak jako přechodí, ani to nezaznamená, tak je to podobně jako za covidu jsme to měli, že vlastně ty čísla, ty jsi tady zmiňoval na začátku nějaká čísla, tak ve skutečnosti máme toho černého kašle asi mnohem, mnohem víc. Ano, je to stejné jako u covidu, prostě jsou to čísla jenom no. těch, které máme potvrzené. Ale jenom v tomhle je to jako covid. <laughs> no a ty jsi říkala, že u těch maličkých dětí nebo u těch novorozenců je to uh, mnohem Složitější, komplikovanější celá ta situace. U nich se to projevuje stejně? Uh, ne, oni nemají vlastně vyvinutý ten kašlací reflex, Aha. jako mají třeba už dvouleté, tříleté děti. <těk> Takže oni s tím bojují vlastně s tím zahleněním úplně jinak. A e, tam je právě ten problém, že e, oni se teda můžou dusit, až můžou zvracet. A to už mm -hmm. si dovedu představit jako novorozence, který zvrací, dusí se, takže tam je potřeba prostě i hned e, nějaký zásah. Psychicky to bylo hodně náročné, jelikož jsme mnoho nocí ne, nespali, protože ten kašel je opravdu příšerný. A 14 dní bral antibiotika a vlastně je to dva měsíce a kašle do dneška. Budil se opravdu v... To už brečel bolestí, že ho to tady hrozně jako muselo tlačit a bylo to hrozný. No. Trvalo to asi tak tři měsíce. Nutno také říct, že třeba v Rakousku minulý týden tedy zemřel jeden novorozenec právě na černý kašel, protože ta nemoc se nešíří jenom tady, ale prakticky jako ve všech zemích v Evropě. No a těm dětem vlastně, protože to jsem taky vlastně nevěděla, že máme dokonce nějaké centrum vlastně na míše, nějaký dýchací centrum a ono, ta bakterie se dostává nejenom na plíce, ale u těch novorozenců aha, i aha. na tuhle tu prodlouženou míchu, na to dýchací centrum, takže to dítě potom vlastně neumí dýchat a končí to někdy i smrtí. Černý kašel je něco, o čem jsme slyšeli, ale já jsem si myslel, že to je taková ta nemoc, která už je vymícená, která prostě se už znova neobjeví. Kde se to najednou vzalo? No, ono to bylo třeba v literatuře, kterou jsme znali, že jo, jako z druhé Pravě, světové to mám, války. Ano, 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 já to mám někde v hlavě jako mor, prostě, který jako, už je vymícený. Ano, ano, oni ty desítky, tam byly desítky tisíců, vlastně jako by po druhé světové válce byly desítky tisíc vlastně, případů ročně, že jo, úmrtí. vždycky někdo znal v rodině někoho, kdo teda měl ten černý kašel, pak se začalo očkovat někdy v 58. Mm -hmm. tuším. No a od té doby šly strašně dolů ty čísla, skoro nikdo, pak byly roky, kdy se to prostě neprokázalo. No a tak Takový první pík byl kolem roku 2014, o tom se to tady mluvilo, dokonce jsem dohledala, že umřeli tři uh, kojenci tehdy. Česká republika vyráží do boje proti černému kašli. Ten byl považovaný za vymícenou nemoc, jenže se znovu objevil. Za posledních pět let zemřela na tuhle nebezpečnou a vysoce nakažlivou nemoc tři miminka. Ministerstvo zdravotnictví. Proto... No a vlastně teďko to vypadá začátkem teda uh, už loňského roku. Hmm. Byli, když se podíváš vlastně na zahraniční články, tak už to byl problém v Německu, problém v Británii, taky se začali ptát, co se to děje, proč tady máme prostě tento whooping cough, jak tomu říkají v Anglii. No a černý kašel to zní hrozně. A černý kašel to zní hrozně. A, ale a proč, jako... proč se jmenuje černý kašel, víme to? To úplně nevím, nikdy jsem to nedohledala, ale dřív se mu také říkalo třeba zajíkavý kašel nebo zádušní kašel. Jo, tak to zní ještě hůř. Kokafren. Aha, dobře, tak pojďme do <laughs> toho černého kašle, to není tak hrozný výsledku. Jak je to, jak nakažlivé to onemocnění je? Tak píšou, že docela je vysoce nakažlivé, protože se právě přenáší tady mluvením, kýcháním, kašláním. Takže když někdo kašle, tak jako kašlal pan primátor Svoboda a má přitom tady černý kašel, tak asi je to to nejhorší, co může mu dělat. Už jsme vás v našem vysílání informovali, že s černým kašlem se momentálně potýká i 80-letý pražský primátor Bohuslav Svoboda, jinak taky poslanec ODS a sám lékař. A že polemiku vyvolalo, že se s onemocněním bez respirátorů účast. Jak některých setkání s lidmi, tak i jednání sněmovního zdravotního výboru s argumentem, že bere antibiotika a už není infekční. Ano, Kdybyl tak ta... uh, politici jsou nám vzorem. Tak když zůstaneme u pana primátora, pražského primátora Bohuslava Svobody z ODS, tak jak bychom se tedy měli chovat, když černý kašel chytíme? Asi ne tedy jako on, který šel do práce nedoléčený a na tříhodinové schůzi tam jaksi <laughs> byl s tím černým kašlem. No tak nám to potvrzují uh, laboratorní výsledky a to zase klasicky si připomeneme. COVIDové období PCR metodou, to znamená, že tam Přímo se prokáže v tom výtěru v nosu, zase se tam špachtličkou do nosu vytírají prostě ty bakterie a kultivuje se a zjistí se, že teda uh, ano, uh, ten člověk má černý kašel, nasazují se antibiotika a člověk by měl minimálně do té doby, než dobere antibiotika, zůstat doma. Což se vlastně v případu pana primátora teda nestalo, protože uh, chodil i přesto, že bral ta antibiotika normálně mezi lidi. A um, hygienické stanice nám řekly, že uh, na lidi, kteří teda ještě se léčí, tak se na něm vztahuje právě teda ta izolace. Mají uhum. zůstat prostě doma, nechodit do práce, na tož pak do takhle práce, kde je tolik lidí. Neuvěřitelný. No, mimochodem na pražského primátora podala krajská organizace strany zelených v Praze trestní oznámení na základě trestního zákona o šíření nakažlivé lidské nemoci. A to mě vlastně taky zajímá, jak se, nejenom jak se chovat, abych černý kašel nechytil, ale abych tuhle nemoc prostě nešířil, abych nečelil stejně jako pan primátor trestnímu oznámení. No tak, jak jsme řekli, zůstat doma, když beru antibiotika. Prostě když to vím, tak. Tak to vím, sice teda hlavní hygienička paní Srčinová, jako chytrá horákyně, řekla, že to záleží tedy na tom, jestli, jestli tedy ošetřující lékař řekne, jestli ano nebo ne mm -hmm. s těmi antibiotiky, což je opravdu nesmysl, protože o ničem takovém se v té vyhlášce nehovoří. Takže ještě jednou, berete-li antibiotika, lékař vám řekl, že jste prostě nakažení černým kašlem, zůstaňte doma. To je jednoduchá odpověď na otázku, co dělat, když se teda. Černým kašlem nakazím. A na tvoji otázku, jaká prevence, no tak být očkovaný, podívat se, jestli už to nepamatujeme, tak se zeptat maminky, tatínka nebo aha, někoho, aha. jestli teda máme tu vakcínu. no A pokud v našem okolí, protože jsme mluvili o těch novorozencích, jako víme, že přijde do rodiny nové miminko, tak vlastně oni tomu říkají nějaká jako kuku nad strategie, kdy se vlastně jako by mají všichni ty okolí uh, lidi nechat také očkovat. Mm -hmm. Takže mm -hmm. nejenom maminka s tatínkem, ale taky babička, dědeček, všichni, co se budou stýkat s tím miminko, Okolí. Ano, měli nechat preventivně na očku. Praktičtí lékaři se v posledních týdnech potýkali s nedostatkem vakcíny proti černému kašli pro dospělé. Podle ministra zdravotnictví je od včerejšího večera můžou znovu objednávat. Zájmu A máme dost očkovacích látek? No, ne těch původních, my jsme se na to ptali, oni jsou teď vlastně k dispozici tři vakcíny, já je nebudu rozebírat, jak se jmenují, to si když tak najdete v našem článku, já to pak tam přímo teda jmenuju. Jsou prostě tři vakcíny, z nich dvě jsou běžně dostupné, jsou to kombinované ještě s tetanem a záškrtem a podobně. Hmm. A pak je ještě jedna, která teď je dostupná a která tedy bez problému můžou si uh, objednávat lékaři nebo očkovací centra, ale lidi si je musí zaplatit ze svého, stojí asi 12 korun ta vakcína proti černému kašli. Takže teď je asi na každém, aby se podíval do svého očkovacího průkazu nebo se ptal svých rodičů, prarodičů, jestli je prostě očkovaný. Jako dítě snad tehdy prostě bylo běžné, že se očkovali, mm -hmm. ale je A tak ono přeboždě... se musí přeočkovávat. Ne? A ještě přeočkovávat. Celkem, celkem vlastně jako třikrát se očkuje to dítě, pak by měla být ta kompletní ochrana. Ale ta není, protože vlastně t, u těch dětí, které teď tedy jsou nejvíc nemocné, třeba ve věku 15 až 19 let, tak se používá nová vakcína, ta má sice méně vedlejších účinků, ale menší ochranu kratší. Proto také možná teď čelíme tomu cestu. No člověk, ať chce nebo nechce, tak prožívá určité dejaví. Uh, ono se úplně nelze nevzpomenout na covid. Uh, v médiích zase vidíme hlavní hygieničku. Uh, čekáme, na se, konferenci. čekáme na tiskovou konferenci. že <laughs> zase v české televizi bude ta žlutá prostě. Vyjadřuje se ke všemu ministr zdravotnictví, válek. Tak jak vážné to tedy je s černým kašlem? Uh těžko zase něco předvídat, ale hmm. v tuhle chvíli ten průběh onemocnění u uh, vlastně té největší části populace je tak uh, bezproblémový, že by uh, nemělo nic naznačovat tomu, že bychom měli tady zase mít tady karantény. Pokud tedy se budou očkovat teda třeba i těhotné maminky hmm. v uh, posledním trimestru, aby děti uh, dostaly protilátky ještě než se narodí, tak uh, v tuhle chvíli je možné i předpokládat, že opravdu se promoří třeba typu berťáci, tím, že vlastně přijdou do... Já si tyklu. myslel, že v životě neuslyším slovo promoří. <laughs> Here we <laughs> go again, prostě. <kašle, laughs> takže, takže, znovu se promoří. Ale ve smyslu tomu, jakoby ne tak, jak jsme to byli zvyklí, to slovo mm, používat mm, za covidu. Mm. Bez příznakově, že prostě zakašlou, ani o tom nebudou vědět. A tohle říkají odborníci, že se možná stane. Že teď vlastně cirkuluje teda ta, bakterie, je tady dost rozšířená, ale zase, my si říkáme, říkáme, že od začátku roku se nakazilo kolem tři tisíc lidí. To znamená, to je opravdu jako velice nízký, když to přepočteme, je nás 10 milionů, bavíme no, se. ale zároveň si rozhovor. říkala, že to číslo bude mnohem vyšší. To číslo, ve skutečnosti. to číslo ve skutečnosti bude mnohem vyšší, ale my to srovnáváme s COVIDem, kdy teda ano, ano. vlastně taky ty oficiální čísla teda přibývala. No, ale když ještě zůstanu u toho svého dežaví, tak včera se objevila zpráva, která právě černý kašel dává do souvislosti s prvním úmrtím. Tak vzhledem k tomu, jak rychle tyhle případy rostou, tak bude těch zpráv o úmrtí přibývat? Já bych se k tomu ještě vrátila z takového mediálního hlediska včera, mm. protože já jsem si to taky přečetla, v pondělí vždycky chodí ta zpráva z toho státního zdravotního ústavu a tam bylo, že ten člověk umřel v devátém kalendářním týdnu, což je v polovině února. Do tří minut měli všechny vlastně servery, že umřel první pacient na černý kašel a, a přitom se to stalo teda už před měsícem, mm, vlastně mm. až potom na, to taky se zdůrazňovalo, že to už je starší zpráva. Pak ještě dodal informaci, že ten člověk bylo mu něco kolem 55 let, že ještě dalšími onemocněními. Takže ano, v kontextu toho, že tady máme teď nemoc, o které jsme si mysleli, že už je vymýcena, tak je tam prostě jedno umrtí, což teda v tuhle chvíli, když si vezmeme, že že ten černý kašel opravdu, člověk je z toho schvácený, kašle, nespí, je to takové protivné onemocnění, tak pokud už ten člověk má předtím rakovinu nebo hmm. nějakou hmm. jinou nemoc, tak je to velmi pravděpodobný, že bude se u něj třeba jako, prokáže i tahle nemoc, že potom bude zařazený do těch tabulek. Čímž to nechci vůbec zjednodušovat. Může se i u nás stát, že bohužel dojde třeba i k úmrtí toho novorozence, tak jako v Rakousku. Hmm. A to potom hmm. už bude zpráva opravdu alarmující. No ono samozřejmě zní i jako alarmující ta zpráva, že je teď nejvíc případů černého kašle za poslední 60 let. Ano, ano. To je, to je pravda. A infektologové a jiní odborníci upozorní na to, že vlastně i jiných infekcí bude přibývat, že my už jsme začali rušet ty infekční oddělení, třeba 2012, 13, 14 celý nemocnice uzavíraly infekční oddělení, pak přišel covid, hmm. pak v závěsu teda uh, přichází černý kašel, teď máme se připravit třeba i na ten záškrt, který teda je ho jenom ještě mnohem méně samozřejmě než černého kašle, ale může se to stát, No ono, právě jako to mluvíš, v Česku zároveň s tím černým kašlem narůstá taky počet případů tuberkulózy, příušnit, spalniček nebo záškrtu, který jsi teď zmiňovala. To jsou děti tak málo proočkované, nebo co se to děje? No, ministr zdravotnictví říká, že to je kvůli tomu, že jsme pustili zase lidi z lockdownu ven. Mm -hmm. V době covidu jsme byli velmi izolováni, nosili jsme roušky, dodržovali jsme všechny ty pravidla tak, abychom se nenakazili žádným infekčním onemocněním, tedy ani věrovými, ani chřípkou. A současně e, se tím snižovala, řekněme, plošně imunita. Což je taková jako zajímavá teorie. Nejdřív jsem si říkala, to snad jako nemůže být úplně to vysvětlení, ale když jsem hledala ty příklady i z Británie nebo z Dánska, tak tam to taky říkají tamní jako ministři, že to může být nějaká souvislost. Proč zrovna černý kašel, teda proč ne jiné jako nemoci, třeba angíny a podobně, tak jich bylo vlastně víc. Takže je to, je to možné, že vlastně jako jsme v choulostivější, méně odolní mm -hmm. a tudíž i tyhle ty dávno vymícené nemoci se na nás valí. Ten druhý problém je, že opravdu klesá zájem, i v souvislosti s tím, jak byly dezinformační kampaně v rámci COVIDu, klesá zájem o očkování. No ale ty si říkala paradoxně, že se vlastně zrušili, zrušilo mnoho infekčních oddělení. Tak co třeba pediatři, jako zvládají ten nápor pediatři a zdravotnictví obecně? On ten nápor jako u toho černého kašle zatím jako úplně není. My jsme, já jsem včera rozesílala, abych měla do článku nějaké příklady, jak se to teda léčí, tak jsem rozeslala nemocnice, e, pediatrické oddělení a vlastně e, tam moc teda těch pacientů nemají nebo mm. někde vůbec. Řekněme si, 100, 100 lidí bylo hospitalizovaných v nemocnici s černým kašlem, jsem si A z toho většina říkali, i na těch dětských, třeba tady na Bolovce, primář Pejchl říkal, že vlastně je to většinou mírný průběh, ale ty, rodiče radši, nebo prostě lékaři radši ty děti sledují v nemocnicích. Poslankyně hnutí SPD Karla Maříková vyjádřila názor, že vliv na šíření černého kašle může mít i migrační vlna z Ukrajiny, protože u uprchlíků je podle Maříkové proočkovanost nižší. Vzhledem k tomu, kdo to pronáší, bych selským rozumem rovnou řekl, že jde o dezinformaci, ale nenechám se unést vlastními zkušenostmi z SPD, tak se tě zeptám. To, to říkáš úplně správně. Je tohle dezinformace? Ne to říkáš úplně správně, protože přesně tím, že to říká tedy poslankyně za SPD, tak k tomu máme trošičku takový jako opatrný postoj. Ano. Na druhou stranu, když jsem teda to zkoušela zjišťovat, tak i primář uh, infektologie dlouhý s ústí nad labem, ten, co hospitalizoval prvního covidového pacienta, hmm. mi také říkal, že částečně samozřejmě ten návrat těch nemocí uh, jako je způsobem migrací obecně. Prostě dali se masa lidí do pohybu. Je pravda, že na Ukrajině není tolik um, vlastně ten důraz na to očkování tak velký, a to nejenom u, tedy, u černého kašla, ale u tuberkulózy a tak dále, a není tam tolik pro očkovaných lidí jako u nás. Přicházejí sem většinou tedy maminky s dětmi v rámci tedy těch uh, uh, uprchlíků. Uh, říkal to i profesor Chlíbek, jako šéf vakcinologické společnosti, že také ta situace tam je jiná. Uh, minister zdravotnictví to kategoricky popřel, říkal, že to není možné teda takzvaně um, házet na Ukrajince. Uh, tak jsme se ho jestli má nějaké informace o tom, jestli třeba procházejí tady nějakými ale zdravotními kontrolami, mm -hmm. jestli teda někdo skutečně jako zjišťuje, jestli jsou očkovaní nebo ne. A jestli teda třeba není nutné přeočkování, ale tohle bohužel nám teda ministerstvo zatím neodpovědělo, takže ministerstvo vnitra nám řeklo, že vlastně žádná taková povinnost není, že by řekli, můžete přijít, ale musíte se naočkovat proti těm dalším nemocem, takže... Vlastně možná je otázka, kolik teda z těch lidí, kteří z Ukrajiny sem přišli, tak kolik z nich je očkované ano, ano. a kolik ne. A na tohle já bych docela ráda zněla odpověď. No a zároveň třeba pro seznam zprávy řekl ministr zdravotnictví, že data ukazují, že naopak pro očkovanost ukrajinských dětí v Česku je vyšší než u dětí českých. Ano, a my jsme se ptali na ta data a ta nám ministerstvo zatím neposkytlo. Aha, a proč ne? Mm, čekáme na odpověď. Tak. Uh... Hele, s tebou v poslední době nikdo moc nemluví, veď. <laughs> Tak ty se mnou co? mluvíš, tak je to Tak já ještě, jo, ale co se to vlastně stalo v poslední době, nějaká nemocnice ti odmítla odpovědět? Ano, stalo se to u uh, fakultní nemocnice v Brně, kde jsme zjišťovali, proč tam nechtějí nechávat rodiče u jejich dětí, jako mm -hmm. u hospitalizovaných. Tak mi tisková mluvčí řekla, že má pokyn se mnou nemluvit a že ten pokyn přišel přímo z ministerstva zdravotnictví. Což teda je docela. To znamená pana ministra válka? Její upřímnost. <laughs> Ale je pravda, že ministerstvo se s náma taky moc nebaví. Takže... Ale ta, samozřejmě jako ministerstvo to popřelo, že by nějaký takový pokyn vydalo. Ale bylo to docela zábavné. Zajímavé. Redaktorka Deníku N se zaměřením na zdravotnictví Iva Bezděková byla mým hostem. Ivo Mosti děkuji a měj se hezky. Děkuju. Ahoj. Ahoj. A teď už jsou na řadě zprávy, které by vás dneska neměly minout. Hejtman Moravskosleského kraje Jan Krkoška za hnutí ANO je podle webu Deník CZ obžalovaný z podílu na uplácení lékařů ze strany farmaceutických firem. Jde o 12 let starý případ. Filozofická fakulta Univerzity Karlovy chystá opatření ke zvýšení bezpečnosti. Nechá například upravit vrátnici, aby z ní měli zaměstnanci větší přehled. Plánuje také podzimní nácvik pro všechny studující a zaměstnance na krizové situace. Německo poskytne Ukrajině nový zbrojní balík v ceně 500 milionů eur. V součástí je zaplacení 180 tisíc kusů dělostřelecké munice z České iniciativy. Oznámil to německý ministr obrany Boris Pistorius. Moldavsko vyhostilo jednoho ruského diplomata. Důvodem je vypsání ruských prezidentských voleb v moldavském separatistickém regionu Podněstří. A běloruská opoziční vůdkyně Světlana Cichanouskaja přijede 23. března do Prahy. Zúčastní se konference Běloruské diaspory, otevření kanceláře demokratických sil Běloruska v Praze a promítání dokumentu na festivalu Jeden svět. Sejde se také s politickými představiteli. A na závěr ještě jízlivá poznámka. Bývalá ministrně financí Alena Šilerová dropla na TikToku nový video. Lekce pro boomers. No tak ten je úplně delulu a mám s ním docela býv. Ale ty dobře si to dává s chábrama v kampeličce. Skemuje, ale nikdo se mu na to nechytá. Celkem flop a asi brzo pas. Iu. Už by to mohla stínová ministrně cringe lívnout. For real. Naslyšenou zítra. Pokud máte Studio N rádi a věříte v nezávislou žurnalistiku, budeme rádi, když budete epizodu sdílet na sociálních sítích, řeknete o nás vašim blízkým a kamarádům nebo nás třeba ohodnotíte v podcastových aplikacích. Sledovat nás můžete taky na Instagramu pod názvem Studio N Podcast. Každodenní epizody můžeme vydávat jenom díky předplatitelům a předplatitelkám denníku N. Moc jim za to děkujeme. Jsme tu pro vás a vážíme si vaší věrnosti a důvěry.